Ahoj přátelé, já vás zdravím. Vítejte u dalšího videa. Konečně mi vyšel čas a chci vám tady shrnout nějakou recenzi po topné sezóně tady těch nových kamen, co mám. Bohužel nešlo to dřív. Prostě rodinná časová situace byla taková, že prostě nebylo kdy to natočit. Vím, že už se skoro začátek další topní sezóny. Tak se jdeme do toho pustit, mám tady na to takovýhle tahák, protože přeci jenom už je to nějaký pátek, co jsem jich topil naposledy, tak abych na něco nezapomněl. Tak, začneme nějak po pořadě. Co se týče zatápění, je to úplná paráda, ty kamna hoří úplně sami. Já vlastně jsem původně preferoval nějaký svrchní zatápění, že se dali dolů nejdřív nějaký větší špalky, potom nějaký menší polínka a pak úplný třísky a vlastně to bylo se ze zhora, ale zjistil jsem vlastně, že tady to jde úplně jednoduše. Vlastně jsem vzal vždycky nějaký dvě jakýkoliv polena, jakoby rozštípaný, a těma špičkama jsem to dal k sobě a potom jsem prostě dal podpalováč. A navrch třeba ještě nějaký další dvě polena a krásně to od toho chytí. Jo. Vůbec není potřeba dělat žádný třísky, nic a krásně ty kamna chytěj a jsem s tím naprosto spokojený, jo, s tím zatápěním. Jo, potom co vlastně dám, všechny regulátory dám naplno a po nějakých 15 minutách vlastně sleduju tady ten teploměr na kouřovodu a když to tady dosáhne nějakých 100 stupňů, tak vlastně začnu ty regulátory přivírat a vlastně nareguluju to na nějakou svoji požadovanou teplotu. Co se týče vlastního hoření těch kamen, tak je to úplná paráda. Vlastně hnedka vlastně, co jsem ji začal topit, tak oproti těm starým kamnům Kučalava vydrží zhruba o hodinu díl hořet, než je potřeba znovu přikládat. Jo. Je to daný vlastně tím, že tam můžu dát ty dlouhý polena až 50 cm. A vlastně ta dráha toho kouře, toho tepla je o dost delší, než vlastně uteče tím komínem pryč, takže řekl bych, že to je tím. A opravdu docela jsem čuměl, jak to dlouho vydrží hořet. Co se týče toho topeniště, to už jsem vám posledně říkal, je docela úzký, malý, ale to vůbec jako ničemu nevadí. Jo. Ono vůbec nevadí ho naložit jako pořádně úplně, vlastně já ho nakládal úplně plný, jo, že jsem tam dal třeba 5 polen. Vlastně jsem se zarazil až o ten deflektor, co tam je. A jenom jsem to prostě tady seškrtil, jo, třeba na třetinu ten přívod vzduchu a krásně si to žilo vlastním životem a vůbec jsem se o to nemusel starat, jo. Jo, vlastně už i při zátopu jsem to tak dělal, že jsem to naládoval plný, dal jsem tam vlastně k sobě nějaký ty vrcholy těch štípaných polen, aby to dobře chytlo. Dal jsem to plný, nechal jsem to rozhořet, pak jsem to přivřel a vlastně další starost byla třeba za 3 hodiny, jo, zase do toho nějak hrábnout nebo přiložit, jo, takže úplná paráda. Ta regulace tady vlastně, co je ta jediná, funguje to naprosto parádně, já jsem s tím spokojený. Jo, vlastně tady jsou tady nějaký značky, vlastně po třetinách, to přivírání. Já vlastně, jak jsem to praktikoval, tak vlastně nazval to full, a pak jsem to stáhnul třeba už rovnou na půlku. Jo, ty třetiny, a mi přišla jako skoro žádný rozdíl. A vlastně pak od té půlky každý 2-3 mm vlastně při uření je poznat, že ten plamen se leholince zmírní. Jo. Opravdu krásně to funguje, ta regulace, neměl jsem s tím vůbec žádný problém. Jo, ta komínová klapka, co jsem si sem dal, zkoušel jsem ji použít, ale vůbec to nebylo potřeba. Jednak kvůli tomu, že tahle ta regulace funguje skvěle už bez čehokoliv dalšího. A i když jsem tu klapku zkoušel zavřít, tak vlastně na povahu plamene nebo na intenzitu hoření to vůbec nemělo žádný vliv. Jo, já jsem se díval a ta klapka vlastně má kolem sebe ještě nějaký 2,5 cm prostoru, i když je zavřená. Takže jako ona moc jako asi nebude fungovat, jo. Nevím, co to je za výrobce, nicméně vůbec tam není potřeba.
Je to asi daný i tím, že mám jenom 6-metrový komín, jo. Pokud budete mít nějaký 15-metrový, třeba bude to jako hodně hořet, tak asi ta klapka potřeba bude, ale v mém případě to není potřeba vůbec. Další věc je vlastně, co trápí spoustu lidí, včetně mě, je zakouření do místnosti, když odevřu dvířka. Co mě opravdu překvapilo, milé, že tady to zakouření je v podstatě nulový. Jo. Já myslím, že to je daný právě tím průměrem kouřovodu vůči velikosti topeniště, respektive vůči velikosti těch dvířek. Takže třeba ta Gučalava měla taky 120 kouřovod, a ty dvířka byly prostě jednou takový. Jo. To znamená, když ty dveře odevřu, tak ten úzkej, v uvozovkách úzkej kouřovod nedokáže vlastně všechen ten vzduch pohltit. To znamená, že nějaký kus prostě uteče a tady opravdu vůbec nic, můžu prostě během topení to v pohodě odevřít, jako samozřejmě nějak opatrně, a když tím takhle hybnu, tak prostě trochu vyletí, ale prostě klasicky, že to nechám lehce takhle si u to vyrovnat ty tlaky lehkým povodevřením a pak to jako nějak plynule odevřu a vůbec to do té místnosti nečmoutne. Stalo se mi párkrát a to bylo jenom těsně po zátopu, když to bylo ještě všechno studený, a nějak se mi tam době svalily polena, když jsem tam špatně narovnal, tak jsem do toho musel víc, tak to lehce čmoulo. A taky jednou, když tam byl větší kus ke konci, když už to dohořívalo a chtěl jsem do toho dloubnout, už to bylo hodně jako pohaslý, tak v ten moment taky mi to jednou čoudlo, ale to byly asi dva případy jenom. Když se to lehce čmoulo do místnosti, jinak vůbec žádný problém. Další vlastně věc, kterou jsem hodně pozoroval, je čistota skla ve dvířkách. Já jsem to vlastně nechal tak, jak to je, jak to zůstalo posledně. A opravdu, ať se v tom topí jakýmkoliv způsobem, vždycky tady nahoře zůstane, já nevím, 2-3 cm pruh úplně čistý. Kdy to ten oplach prostě opláchne, ať to nějak škrtím, nebo prostě jdu na plnej CRS. Jo, tady je vidět, že už to je taky takový jakoby ohořelý, ale že už je to nějakou vyšší teplotou opálený oproti těm kamům Gučalava, kdy to sklo bylo schopný zarůst úplně celý, že to vypadalo jako sklíčko slídový do svářecí kukly, tak to je opravdu jako znatelný rozdíl, že to je znatelně lepší. Samozřejmě ta koncepce těch kamen je super, že tady je rovná plocha, a já kdybych tady neměl tu tyč vlastně z té kouřový klapky, tak tady v pohodě můžete ohřívat nějakou vodu nebo něco vařit na té plotně nějakých 200 až 300 stupňů, takže úplně v pohodě se to dá na to použít. Jak jsem na začátku říkal, při té úvodní recenzi, ty kamna jsou bezroštový, to znamená, mělo by to nějak spořit palivo, zvyšovat účinnost, protože vlastně nepropadává skrz rošt kousky nevyhořelého paliva. Je to tak, nicméně je to tak jenom jako z nějaký části, protože vždycky tam zbyde nějaký nevyhořelý, vidíte, tady jsou nevyhořelý kusy, který tam zbyly od posledního topení, takže prostě tady se třeba, já nevím, 6x topilo, ten popel krásně prohořel, ale od toho posledního topení tam prostě zůstanou větší kusy, jo, takže vždycky tam taky zůstane prostě něco nespáleného. Nicméně opravdu ten popel vyhoří tak dokonale, že i při kontinuálním topení v zimě, když bylo prostě pod nulou a topilo se celý den, tak vybíral jsem popel jednou za 5 dní. A potom, když se trošku oteplil, jo, když bylo třeba okolo 8-10 stupňů, když jsem vlastně zatopil jenom ráno a pak zase až večer, no, tak to třeba jednou za 14 dní. Jo, ten popel se krásně speče, jo, jak prostě furt neustále prohořívá, tak pak jde docela dobře vybrat, jo, tou lopatkou velkou, co jsem od toho dostal. Jako je to podle mě daleko lepší, než u těch kamen Gučalava, kdy tím roštem propadlo prostě při každým topením spousta nespáleného dřeva. Jo, potom, jak jsem se zmiňoval o tom deflektoru, je to paráda, protože je vyndávací, je to jenom vlastně masivní kus litiny, jo, nějak vyprofilovaný. A když je potřeba prostě pročišťovat tady ten kouřovod, tak ho vyndám, vysypu z něj ten popel, co tam byl, jo, tam prostě třeba půl lopatky popela, se na tom, jakoby, je tam prostě nános nějakého popela a krásně, když to protahuji štětkou, tak můžu skrz prostě až přímo do kamen, jo. Třeba u těch kamen Gučalava, tam byl ten deflektor jako nalepený, našroubovaný,
nedalo se tam ani šáhnout rukou, jak mě by zajímalo, jak se to prostě čistí, jo, tohleto. Navíc tam bylo to tělo tady s tou klapou zabudovanou přímo, jako by v těch kamnech, takže prostě člověk nemohl tou rovou to projet a jak se potom dostane z toho reflektoru ten popel, co jako fakt netuším. Navíc, protože to je jenom litina, není to jako dutý, u těch kamen Kučalava mi říkal právě prodejce, že pár lidí už se ozvalo, že si ten deflektor propálil, protože to vlastně dutý, je to jakoby tenčí stěna a museli to měnit a tady to prostě není dutý, tady to je prostě plát, tady 12 mm litiny, takže to než se propálí, to bude třeba hodně dlouho. Teď, co vás co zajímá asi spousta lidí, je výdrž těch kamen jako třeba při nočním topení. Taky jsem byl na to zvědavý, vyzkoušel jsem to a musím říct, že doopravdy, když to zrovna s těma gučama, to je úplně nebe a dudy, jo. Já jsem topil jasanem, víceméně. A opravdu, když jsem to večer naložil a stáhnul na minimum, jo, nebo že jsem tady třeba nechal jako třeba 3 mm jenom to přívody ořený, Vždycky po každý zbyly dost velký kusy žavýho, který stačí jenom nahrávat na hromádku a šopnul tam další polena a ráno se mohl pokračovat dál. Jo. Krásně to u těch kamen Guča se mi povedlo asi jednou nebo dvakrát. A to jsem topil nočníma kůrovýma briketama, které jsou přímo na to určený. A nebo ještě akátem jsem zkoušel topit a to se mi taky povedlo. Ale tady u těch kamen vlastně vždycky, když jsem topil nějakým listnatým vrčím dřevem, dokonce se mi povedlo asi dvakrát nebo třikrát, což vůbec nevím, jak je to možný, že jsem naložil smrkový a i se smrkovým to vydrželo celou noc a ráno jsem normálně od toho zapálil další polena. To jsem fakt jako čuměl. Samozřejmě bylo by ta blbá recenze, kdybych tam nenašel nějaký zápory, ale žádný kamen nejsou úplně dokonalý. Takže tady je jich taky pár, tak se na to jdeme podívat. No, to otvírání těch dvířek, jak jsem říkal už v té předchozí recenzi, je to těch 90 stupňů, vlastně když to člověk pustí, tak se to ještě trošku vrátí. Jo, při tom přikládání ani to nějak jako dvakrát nevadí, ale vadí to hlavně při tom vybírání popela, jo, protože ta lopatka je široká jako to topeniště a vlastně člověk to musí jednoduchu vždycky přidržovat, aby do toho mohl hrábnout a vybrat to, jo. Ale popel jsem vybíral jednou za 5 dní, takže ono se to nějak dá zkousnout, není to nic jako hroznýho. Potom, jak je to vlastně bezroštový, tak tady ze spoda čumějí 4 šrouby na tom dně a vlastně jak člověk vybírá ten popel, tak se vždycky stane, že o nějaký jiný šroub člověk zadrhne. Jo, ono, když to člověk bere tou lopatkou uprostřed, tak je to v pohodě, ale na stranách zůstane takhle nějaký 4-5 cm popela a když to chce člověk jako vybrat poctivě, tak není prostě... Je potřeba vzít prostě hrablo a vyhrábnout to jakoby do prostřed a pak to vzít ještě jednou. Jo, není to tak jako potřeba brát nějak důkladně, ale já jsem to tak jako se snažil vždycky brát co nejvíc toho popela, protože abych zase nemusel, aby to zase trvalo co nejdelší dobu, než zase budu muset vybírat. Taky jsem měl párkrát problém s tím, že se mi vlastně povolil ten črop, co drží tu kličku. Jo. Prostě člověk jak to furt otvírá, zavírá, tak třeba jednou za měsíc už jsem vypozoroval, že ta klička má vůli a bylo potřeba to dotáhnout. Jo. Nemají to řešený nějak úplně nejlíp, jo, pod hlavou není žádná podložka, jenom jedna pérovací tady z druhé strany. Ale já si myslím, že když to vymontuju a ten čelou zalepím lepidlem, že bude po problému. No a potom, co ještě je jedna bolest, nebo ještě jedno takový negativum, co ty kamna mají. Nevím, jak to tady je vymyšlení na té přírubě. Ale vlastně ta příruba na ten kouřovod je nějaká menší, jo, není to, jednak je to hodně konický, že to nejde úplně jako, až mi to přijde zbytečně moc, ale je to trošku užší, třeba o 20 mm, než je ta 120 roura, takže jak to člověk nasazuje, tak ono se to opře až o ten rádius dole, co vlastně navazuje na tu rovinovou plotínku, jo, nevím proč to tak mají. A samozřejmě ze strachu z paniky, že to zase začne tady někde kouřit, jo, tak jsem tady okolo prostě namačkal kamnářský tvel. Nemyslím si, že je to úplně nutný, jo, že to bude fungovat i tak, ale prostě z toho strachu, aby to teda se nekouřilo, tak jsem to udělal. A nějaký jiný problémy s těma kamnama? No, stalo se mi párkrát, že to blaflo do místnosti, nebo blaflo, že to tady čmoudlo.
A to bylo prostě mojí vlastní chybou, protože jsem ty kamna naladoval na noc a nenechal jsem je pořádně rozhořet. Ono to potom chcíplo, naplnilo se to prostě čmoudem a pak to blaflo a jako bylo tady cítit kouř, jo. Ale to je prostě, to není daný konstrukcí kamen, to je prostě tím, že jsem to udělal tak, jak jsem to udělal. Taky se mi právě stalo tím, jak jsem prostě měl tady hromadu toho popela, možná, že už to bylo přes ten rantl, to je vlastně takový člověk odevřel a pár kousků žalího mi prostě vypadlo, protože už to nebyla tady žádná zábrana, která by to držela. Jo, ale to zase to byla moje chyba, protože jsem to nevybral ten popel zavčasu. No a ještě jeden problém, který se mi stál, ale to nevím, jestli je úplně problém, jak jsem to prostě na noc se to snažil naládovat, aby to vydrželo co nejdýl hoře, tak jsem jedním tím polenem nadzvedl ten reflektor, který tam je jenom položený. Já jsem tam to poleno vrazil, teď jsem cítil, že to tam jakoby luplo a bál jsem se, jestli to nějak jako mi nevyskočilo. Ale druhý den ráno, když jsem ty kamna odevřel, tak reflektor zase seděl na svém místě, takže žádný problém vlastně nevzniknul, ale je to trošku bolest, když tam člověk chce prostě naládovat co největší polena. No vlastně, ty kamna jsem v podstatě doteď jenom chválil a pak mi napadlo, jestli ty předchozí kamna, který jsem měl, jestli byly v něčem lepší. No a pár věcí jsem našel, jo. Každopádně tohle je v podstatě taková kostka, jo. Není to žádná designovka a ty kamna Gučalava prostě mi přišly hezčí, jo, co se týče designu. Další věc taky byla na těch kamnech Gučalava lepší, že ty velký výzka s tím velikým sklem prostě vám poskytly krásný pohled do ohně, dokud teda nebyly začouzený. Ale tady jakoby je opravdu malý průzor jak v tanku, taky se do toho dá koukat, ale u těch předchozích kamen to bylo přece jenom o poznání lepší. A třetí věc, kterou bych jakoby řekl, že měly ty kamna Gučalava lepší, bylo vybírání popela. Jo, kvůli tomu, že tam byl ten rošt, tak člověk vlastně mohl vyndat ten popelník s tím popelem i během toho, co se topilo, vysypat ho, zase tam vrátit a mohl se dál. Tady prostě vždycky musím počkat, než to vychcípne. Jo, to právě se dělo hlavně v zimě, že bylo potřeba vybírat popel, byla zima, tak já jsem prostě i trochu jako ještě žalej popel musel z toho vybrat, protože už to nešlo dál topit a pak zase rychle zatopit a jelo se dál, jo, takže to v tomhle měli ty kamna Gučalava trošku navrch, jo, ale když shrnu ty přednosti téhle těch kamínek oproti tam těm kamnům, jo, tak jako to je nebe a dudy. Takže celkově můžu říct, jsem naprosto spokojen, byl to super kup, byly skoro o polovičku levnější než ty předchozí, fungovalo parádně, já nevím, co víc dodat, jo, prostě můžu jenom doporučit, jestli o ně máte zájem, tak si je fakt kupte. Takže to bude asi všechno, doufám, že se vám recenze líbila, kdybych na něco náhodou zapomněl, tak mi napište do komentářů a já vám na to rád odpovím. Tak jo, mějte se fanfárově a zase někdy čau.